Dobrý den, jmenuji se Jan Slovák, zabývám se maloobchodním prodejem od roku 1991. Podnikám v Horní Liči, což je malebná obec na Valašsku. Plocha prodejny je někde kolem 200 metrů čtverečních. Začínal jsem prioritně s prodejem potravinářského zboží a doplňkového drogistického zboží a postupem let jsme osamostatili prodejnu drogérie, dneska patříme pod PK Solven, je to prodejna Teta. V minulém roce jsem založil, respektive zprovoznil vlastní pekárnu. Tady v tomto regionu je potenciál asi 10 000 zákazníků a my jsme na strategicky dobrém místě, bych řekl, a z toho hodně těžíme, že nás zákazníci vnímají jako supermarket v tom lepším slova smyslu. Supermarket s přidanou hodnotou, s osobním přístupem. A co se týká konkurence, tak v obci máme ještě prodejnu hrušky, Coopu a ještě výrobnu masa a uzenin. Myslím si, že těžíme z toho, že máme moderněji zařízenou prodejnu, poskytujeme veškeré služby, jak jsem zmínil, na úrovni supermarketu od příjmu platebních karet a všech věcí, které s tím souvisí, včetně možnosti nakupování do vozíků, což jednota naproti nemá. Samozřejmě se to odráží na tom, že lidé tam dělají spíš doplňkové nákupy, menší nákupy. K nám zákazníci chodí na větší nákupy, využívají přilehlého parkoviště, kde můžou nakupovat samozřejmě do vozíku a přímo do auta. A myslím si, že u nás vyhledávají čerstvé zboží, to je priorita uzenářské, jak od velkých výrobců, tak od drobných místních regionálních výrobců. A samozřejmě teďka stavíme hlavně na té pekárně, kde máme průběžný provoz a v podstatě děláme celodenně čerstvé pečivo. Celý projekt pekárny má ještě přidanou hodnotu v tom, že jedni z prvních v republice a možná první s tímto konkrétním mlýnem jsme propojili pekařskou výrobu s zpracováním vlastní mouky. Se mě potvrzuje, že to byl krok správným směrem, i když bylo s tím spousty práce, problémy s povoleními, hygienou a tak dále, ale i s konkurencí, protože třeba pekárna, kterou my jsme podporovali 25 let a chtěli jsme nadále spolupracovat, protože jsme prioritně obchod a neděláme všechno v té pekárně, tak pekárna to nějakým způsobem neustála a přerušila nám dodávky velmi nepříjemným způsobem, což nám způsobilo komplikace samozřejmě a my teďka lidi přesvědčujeme o tom, že máme kvalitnější pečivo. Ale to bych na dlouhou trať samozřejmě. Co se týká podpory prodeje, tak dělám letákové akce, samozřejmě denní akce pro zákazníky, určitě zákazník dneska s tím počítá. Co se týká denních akcí, tak je to v podstatě reakce na nabídku dodavatelů. To znamená, pokud se objeví zajímavá nabídka od dodavatele, tak já samozřejmě ji využiju a promítám ji konečnému spotřebiteli. Já jsem začínal v tom roce 1991 hlavně díky tomu, že jsem navazoval na tradici a odkaz mého dědečka, který tady v tomto místě provozoval prodejnu. V podstatě jsem začínal sám, bez zaměstnanců, skutečně za tím pultem. Když jsem si pohrával s myšlenkou pekárny, tak postupně se naskytla možnost pořídit si i vlastní mlýn a navázat tak na tu rodinnou historii nejenom po linii dědečka, ale i po linii jeho staršího bratra, který jako nejstarší byl mlynář. A dneska děláme část výrobků z vlastní mouky a děláme samozřejmě i mouku a prodáváme. Já zatím si teda melu mouku vyloženě sám. Zpracovávám ty obiloviny tak, že děláme výrobky z čerstvé celozrnné mouky a ta kvalita je taková, že v podstatě si myslím, že v České republice moc takových provozů není. Já musím říct, že jsem spokojený s tím, co dělám, baví mě to. Tím, že jsem navázal na tu rodinnou tradici i z hlediska mlynářského, pekařského, tak doufám, že některý z mých potomků v tom bude kdysi pokračovat. Byť jsou i lehčí způsoby, jak se slušně uživit, než provozovat to, co provozuji já. Takže děkuju za pozornost. Pokud budete projíždět přes Valašsko, přistavte se na kus řeči. Pokud byste si chtěli udělat trošku větší představu o tom, co jsem zmínil, podívejte se na
moje internetové stránky Pekárna u Mlýna a S-Market a přeji, ať se vám daří.